Lidi, tak čaute lidi, já jsem Pompo a jsem YouTube kanál, který teďka začíná. Mám nějaký na kanále ještě nějaký střih, který jsem zkoušel a jsou úplně na nic, takže se klidně můžete podívat a zasmát se mě tam, jak vůbec neumím střihat. Tohle video vůbec nebudu střihat, protože já tady budu jen mluvit vlastně, budu tady jenom japovat o tom, co bude s mým kanálem, co se bude dít a když mi dáte solidní podporu, tak co bude dál. Takže já bych vám chtěl říct, že jsem na EU18 a mám tady účet lol_Pompo, všechno velký. Ukážu vám i klub a u toho si budeme něco říkat. Vidíte, jak mám 0 houbiček a to je kvůli tomu, že v Transylvánii, to je náš cech, mám vlastní dovednosti instruktora a poklady na 11. A to je jako solidní. Tady vám ještě ukážu našeho vládce cechu. Tady už jsem se i dokonce přihlásil na boj ty hydry. Takže tak. Ještě bych chtěl říct, že možná budou giveaway, kdy jestli se tenhle kanál nějak budou zrůstat, tak budou giveaway o 30 houbiček. Takže jestli chcete, klikejte na tlačítko lajku a odběru. A jo, co jsem vám ještě chtěl říct, je, že vlastně jestli chcete nějaké rady do Shixu, tak vám rád pomůžu i s novým serverem. Kdybyste to začali nově, tak bych udělal klidně novou postavu na nějakém serveru a řekl bych vám, jak to udělat. Takže jestli chcete tutoriál, tak napište do komentáří a budu se vážit za každou radu do videí a tak dále. A já myslím, že pro toto video by to mohlo být snad všechno. Zítra možná bude vyjít další, nevím teďka. A jestli tenhle kanál bude nějak zrůstat, třeba od 100 odběratelů, tak bych mohl streamovat na Twitchi. A mohl bych si vás takhle převízt na Twitch, aby mě to trošku bavilo. Streamoval bych třeba jednou za týden, to snad stačí, myslím. Takže já myslím, že pro tohle video to teda bude všechno. Mějte se pěkně, užijte si prázdniny, protože teďka my máme prázdniny vlastně celý týden, takže budu trošku víc vydávat. A já se jdu zatím naobědvat, tak zatím čau.